Vůně masa, svařeného vína nebo třeba čerstvě upečených koláčků. Takové je už tradiční sousedské setkání v Dolních Bojanovicích. Na voňavé dobroty zvou všechny občany vždy na konci roku zaměstnanci místního obecního úřadu. Vždycky zapojujeme jednak naše zaměstnance a zastupitele, takže máme tady celkem 6 stánků a v nich různé dobroty. Především takové zabíjačkové, takže pečeného pašíka a já nevím, uzené a ovár. Letos jedna paní zastupitelka vaří guláš, takže máme rozšířenou nabídku. Co nabízíte dneska tady ve stánku? Uzené maso, uzené žebra a potom budou ještě i uzené klobásky a párky. A zatím pořád fronta? Zatím pořád fronta a tady bývá fronta asi až do závěrečné. Máme tady salátku jako každoročně a jestli vám můžu ukázat, hřeb večera, 2 kýty. Jestli máte chuť, můžeme vám dát. My nabízíme krásné, úžasné koláče tvarohové. A ve várnici máte co? A ve várnici máme, jak kolegyně říká, punč pro řidiče. Takže čaj. Zájem nejen místních, ale i přespolních návštěvníků je každoročně velký. Stejně tak tomu bylo i tentokrát. Fronty před voňavými stánky se začaly tvořit hned kolem 2. odpoledne, kdy akce začala. A tak není divu, že někde měli přichystáno hned několik gastronomických variant. Měli jsme srnčí guláš a teďka doděláváme hovězí guláš. Srnčí guláš už je snězený? Už je snězený, ano, prosím. A hovězího je dost, vyjde na všechny. To doufáme. Vidíme jatýrka, pěknou ledvinečku takovou krásnou, bokovinku, kolenka takové perfektní, takový krásný ovár, to nikde na světě nedostaneš. A je zásoby dost pro všechny ty lidi dnes tady? Zásoby je dost, vydržíme do večera, do těch 9 hodin, potom je dost gořálky a vína, takže sami jdeme až do rána. Setkání bojanovských sousedů ale není jen o jídle a pití, jak by se mohlo na první pohled zdát. Pravidelně se tady také zpívá a muzicíruje. To jsou naši harmonikáři a nejenom z Bojanovic, ale vlastně i jejich kamarádi z okolí. Jezdí sem už několik let tady na tady tuto akci od začátku vlastně, co jí míváme. A asi se jim tady líbí. Nám se taky líbí, jak hrají. Za chvilku by nám měli přijet zaspívat mužáci z Josefova koledy, tak si společně zaspíváme. Se těšíme a potom asi o 4 hodin by měla hrát cymbálová muzika Stupala. Takže je možnost si ještě užít tady ten vánoční čas. Sousedské setkání v Dolních Bojanovicích často končívá až s přibývající nocí. Pro všechny, kdo se na něm organizačně podílí, je jakýmsi neformálním poděkováním místním občanům. Já využiju této příležitosti a chtěla bych jednak poděkovat všem, kteří se zúčastňují a pomáhají při této akci. A chci popřát všem občanům Dolních Bojanovic hodně zdraví, úspěchů a pohody do nového roku. Ať se vám daří.